Ahoj. Ty brďo, mám tady obrovský balíček od Angel Food. Angel Food se zaměřuje na různé omáčky, koření a grilovací sety, což který mě teda hodně zaujaly. Půjdem si to rozbalit. Jdem na to. Tadadá. Tady jsou ty grilovací sety. Houstičky. Chili nitě, ty budou krásný na zdobení. Čtyřbarevný pepř. Popcorn. Mňam. Tady máme barbecue. To je všechno ještě ten grilovací set tady to. To bude grilovačka, musíme to zakončit, než bude zima. Tak to si za chvilku rozbalíme, protože tohle je zabalený, že jo. Samý dobroty lidi. Tak já už to vrátím na stojánek. To je všechno k tomu grilu. Se pak podíváme, ale hlavně si to ugrilujeme. Slaninka, sýry, yummy. Prhanej burger. Burger. Medovo-hořčičná. Mají různé omáčky a všechno je to jejich receptura. Dělají to bez kidek. A je to bez éček a různých jako, co tam nepatří, jo. Jo, to vám ukážu. To mě právě hodně zaujalo. Fruit Ninja. A je to omáčka s ananasem, merunkami a mangem. Jedeme dál. Angel Barbecue. My z jednou milujeme barbecue, to nesmí chybět. Ještě barbecuečko. Barbecue marináda. Obří sklenice. Barbecue. Říkám, milujeme barbecue. Je ještě medovo-hořtičná. Tady mám návod, což chválím, že budu vědět, co s tím na ty grill sety. Takhle, tohle je na hot dogy, burgery, žebírka. Tohle je na burger s trhaným masem. Ty brďo. Mňam. Těším se, až to všechno vyzkouším. Prá to skvěle. Jo, a přijde vám to takhle, můžete si ta i chlazený věci. Mají na to speciální dopravu, což je úplně super, že to jde takhle objednat. Ještě jsem zapomněla ukázat tady jednu omáčku a tady barbecuečko. To je ono, je toho fakt hodně. To je nálož, co?